než použijí silohlas, tak vás poprosím, tuhle tu frontu uvolněte, protože tady budou přicházet potom koně. A právě. Takže prosím vás, my máme výjít. Jo. Tečka se nedožila. Děkuju. Pánové, vítám vás na představení zrestaurovaného, opraveného kočáru, který pochází z Zimramova ze zámku. Tento kočár vyrobil nebo restauroval kolář z Zimramova pan Hlouš, pan Obr z muzea kočáru, který tento kočár v současné době vlastní, mě před několika měsíci požádal, jestli bych nevypátral rodinu tohoto pana Hlouše. Vypadalo to, že asi nic nezjistíme, ale nakonec se to povedlo. Takže kočár restaurovaný, rodina vypátraná a tímto předávám slovo panu Obrovi. Dámy a pánové, vážení hosté, občané tohoto malebného městyse Jimramov, my jsme vám dovezli ukázat něco z krásy našeho muzea kočárů, které jsme budovali 15 let vlastníma rukama. Je to jediné muzeum kočárů v České republice a jediné v Evropě, které jsme postavili celou novou budovu pro kočáry. Pro vaši představu, budova je dlouhá 100 metrů, široká 18, je na patro a máme přes 100 exponátů. V muzeu máme také největší kočár na světě. Je tak obrovský, že by se z vám zatočila hlava. Ale to se musíte před nám podívat, vážení. To představení, které jsme si pro vás připravili, má trošku takovou, bych řekl, záštitu našeho umění, protože, pánové, my jsme z 19 řemesel, zpracování veškerých materiálů, pane starosto. Ocel, dřevo, textil, kůže, proutí, barvy, zlato, prostě každého baví něco jiného. Jak spustíme hudbu, která je dramatická a bude vrcholem pro odhalení kočáru, tak vám také při té hudbě řeknu, jak jsme na kočár přišli. Dámy a pánové, milé děti, také se účastníme různých světových filmů. U nás máme muzeum kočárů, kočáry z filmu a pohádek. A znáte určitě třeba film, pohádku Z čerty nejsou žerty. Na konci pohádky jede veliký černý kočár do pekla s princeznou. Hlavní role pan Heřmánek, chudák už nežije. Ten kočár ti filmaři použili tak ho svařili, aby tu pohádku obstál a koně to vydrželi. Ale pak ho šupli do skladu a my jsme ho ze skladu vytáhli, rozebrali, vzorky barev jsme uloupli a poslali do laboratoře. A ti muži nám řekli, že kočár není černý, ale je modrý a bíle vymalován. Dokonce vevnitř byl původní zbytky rudého čelounění. To jsme vytáhli a tam byly podpisy stavitelů. Ehler Paříž, Koller Vídeň. A tak jsme kočár dělali 3 roky a bádali. A zjistili, dámy a pánové, že kočár patří rodině Kínským Borgio z Itálie. Za 3 roky práce na kočáru nám ta rodina všechno zaplatila. Do poslední koruny. A co se stalo, vážení, v loňském roce, se už nikdy v životě nebude opakovat. Ta rodina nám dala právo, jako jediným v Evropě, tím kočárem otevřít 13. října v neděli Velkou Pardubickou. Byl to jubilejní ročník, který založil jejich předek Oktavian Kínský. Byla to krása, my jsme ráno nenápadně dovezli obrovský kočár modré barvy s bílou výmalbou. Dámy vevnitř všechno rudé, i nebesa vyšívaná. Rudý ohromný kozlík, pánové půlmetrové lampy ze stříbra. Zapřáli jsme 4 krásné koně z Kladrub od ředitele pana Machka. Ty koně řídil mistr sportu pan Novák, jezdí závody a řídí koně.
Na ty koně jsme dali postroje kardinála Skrebenského z Hříště, jsou ze stříbra, protože černá a stříbrná je největší kontrast. Sami jsme si vzali červené rudé livreje, protože rudá barva je barva bohů. Pozvali jsme pana hraběte, paní hraběnku do kočáru a zákulisím jsme vyjeli. Vítali nás tisíce lidí. Nestačili uskakovat, jak se tlačili. Pak jsme to stočili dokonce před hlavní tribunu na závodiště a z ničeho nic, dámy a pánové, sprchlo jako před chvílí. Ti na vrchu nás pokřtili. A nakonec, jak možná víte, měla Pardubická 2 vítěze. To už se nebude nikdy opakovat. Jednou za život. No a tak dneska je pravá chvíle i odhalit telekrásný kočár pod názvem Siamský fajeton. Proč siamský? No, protože přední a zadní krásné zrcadlo je stejné. Proto siamský. A tak bych poprosil milou dámu, aby spustila tu hudbu. Ta hudba je od maďarského skladatele Havaši. Kočár jsme dostali darem od Libora Jančo z Kunštátu. Ten muž s tím krásným věncem. Pojďte k nám, pane Jančo. Potles pro něj. Dámy a pánové, roku 2008 jsme dostali dar a když jsme otvírali muzeum kočáru roku 2009, tak jsme kočár umístili přímo do trámu vstupu nad vrata do muzea. Byl tam několik let. Nakonec jsme našli největší kočár na světě. Tak veliký, že do přední části muzea by nevešel. Proto jsme museli budovat další sál. Ten jsme otevřeli roku 2012. Na tom největším kočáru na světě na vrcholu je hořící srdce. Symbol vroucí lásky. Víte, co se říkalo mezi lidmi? Kdo má ve svém srdci a nosí vroucí lásku, dokázal by i pro druhého člověka, kterého miluje, položit vlastní život. To by si každý přál. Ale má to jeden háček. Aby kdokoliv z nás, co jsme tady, do svého srdce získal tu vroucí lásku, musí najít pramen té lásky. Bez toho to nejde. A kde pramen lásky dneska hledat? Na to lidé zapomínají. Děti na tom kočáru jsou andělé, kteří to srdce vynáší navrch do nebe. A tam je pramen lásky. Od věku do věku. A já si říkám každý den, že lidé se kvůli tomu hádají, válčí a ničí už 1000 let. Přitom všichni ví, že na vrcholu pyramidy je pouze jeden stvořitel. Ale každý mu říká na každém kontinentu jinak. Pak jsme kočár ze střechy sundali. Bylo nás víc řemeslníků, 19 řemesel. A předělali jsme celé přední muzeum. Trvalo to až do roku 2022. Kočár byl ve skladě a čekal. Až v loňském roce jsem ho vzal do dílny, oprášil, obcházel a v podlaze, tam, kde sedí kočí, mezi prknama jsme viděli nápisy. Tak jsem tu podlahu opatrně rozdělal. A v tom bylo napsané, že kočár postavil Antonín Hlouš, kolář z Jimramova, 5.10. roku 1926. A tak jsme začali bádat a ten kočár jsme dokončovali. Je tak vypracovaný a elegantní, že to muselo být zdejší panské rodiny ze zámku. Jinak to není možné. No a tak si myslíme, že příběh se uzavírá. Přátelé, v Čechách pod Kosířem jsme našli také kočár. Po hraběti Taroukovi. Mnoho let se nevědělo, že je to on. A když otevřeli zámek roku 2016, tak jsme nakonec našli fotku v Zemském archivu v Brně, která dokázala, že kočár je hraběte Tarouku.
tak třeba najdete fotku a ukáže se i tenhle kočár. Koho pak je? Dámy a pánové, tak tady ho máte. Kočár jsme restaurovali rok. Většinou nám kočáry trvají 2 až 3 roky. Koně přivádí mladý Václav Loučka, syn pana kočího Karla Loučku, podles pro ně. Tyto krásné hnědáky vám dovezli z dálekého zámku Holešov. Tam mají stáje, tam bydlí, tam vychovávají koně a pan Loučka své 4 děti. Jeho manželka je mu oporou, neboť bez dam to nejde nikdy, pánové, ale přátelé, ta látka na těch sedadlech je nádherná. Je to štruk, kterou nám utkal ředitel slavné firmy v Táboře, firmy Kolovrat. Je to kvalitnější materiál, jak americká riflovina. Štruk byl i na kalhotech, proto se říkalo, nosíme štrukáče. Čalouník, který to čalounil, je Vlastimil Budina z Olomouce. Je to jeden z nejlepších čalouníků v České republice. Čalouní nám kočáry i veterány. Vzadu vidíte piknikový koš na různé příležitosti, dobrot, občerstvení či nějakého drobného nákupu po cestě. A dokonce tam pro děti roztomilá dětská sedačka. Dívejte se. Postaví se a je to raz, 2. Čili kočár pro 4 lidi a 2 děti. Dámy a pánové, kočár je natírán horkou fermeží. Je v přírodní barvě, takže ho ve normální přírodě nepodřete, nepoškrábete keřem. Kočáry lakované byly do města a kočáry v přírodní barvě z jasenového dřeva byly na venkov a do takového krásného prostředí, jako je zde u nás. U vás v Jimramově. Postroje jsou náležitě k tomu žluté. Také prsní, silné na tah. Do takzvaných sportovních kočárů se dávaly postroje prsní, sportovní. Krásné lampy zrestauroval Zdeněk Zmydlený z Prahy. Je to jediný lampař v Evropě. Teďko v září jde na operaci, držme mu palce. Protože pokud by nebyl, veškerá práce na lampách se zastaví. Nemá následníka. Dámy a pánové, samotné sedadla jsou velmi pohodlné. Kočár má plynoolové nápravy. Co to znamená, pánové? V kolech je nalitý olej. Je to patent anglického vynálezce pana Kolinka od roku 1820. No a tak, pokud pan Kočí zvedne bič, je pak vše připraveno. Dámy a pánové, to si zaslouží veliký potlesk Karla Loučka a Václava Holešova. A tak teď bych poprosil vážení zdejší farnost, pane Jáne, paní farářku, aby sem přišli, prosím vás, před nás a i oni vám řekli pár slov a požehnání dostali, jak právě tyto děti vaše lidé, koně, krásný kočár, ale všichni
co jsme tady, protože tyto příležitosti jsou jedinkrát za život. Poprosím, pojďme sem dopředu. Prosím vás, funguje ten mikrofon? Funguje. Jo, funguje? Mluvím do toho? Ne, nemá se to zesilovat, koně se děsí. Ale hlavně... Tak dobré odpoledne, vítám vás za nás oba a my máme pronést požehnání nad kočárem. Výjimečná to událost. Nejdřív vám k tomu přečtu slova žalmu. Požehnán buď Hospodin, Bůh Izraele, neboť navštívil a vykoupil svůj lid, prokázal milosrdenství našim otcům a vzpomenul na svou svatou smlouvu, že nás vysvobodí z ruky nepřátel, abychom beze strachu sloužili jemu ve svatosti a spravedlnosti před jeho tváří po všechny dny svého života. Tenhle žalm složila jedna konkrétní biblická postava, tedy někdo, kdo patří k našim duchovním otcům. Pochopitelně jsou tam i duchovní matky, a co jich jenom v Biblii je, nejenom v Bibli, ale rámcově a pro stručnost mluvím o otcích. To je totiž jedno téma, které nám vyzdvihuje tato událost, totiž co krásného udělali naši otcové. Oni neudělali všechno dobře, byli nedokonalí přesně jako my, ale spoustu toho udělali tak, že se tomu divíme a musíme přiznat, že takhle bychom to neuměli. A teď myslím i na to, co dělá člověk rukama, co tvoří rukama. Totiž ono to spadá do lidského určení, jestliže v sobě nosíme obraz Boží a jestliže Bůh je stvořitel, nutně to musí být tak, že v sobě máme touhu něco tvořit. A to je další téma, důležité, které patří k této události. Ten kočár někdo vymyslel, jak bude vypadat, z čeho se to udělá, jak to bude fungovat. A nejvíc se tomu blíží pokyny, biblické pokyny pro stavbu přenosného kostela, kde stojí toto. Povolal jsem jménem Besalea, pravý Hospodin, naplnil jsem ho Božím duchem, totiž moudrostí, důvtipem a znalostí každého díla, aby uměl dovedně pracovat se zlatem, stříbrem a mědí, opracovávat kameny pro vsazování a obrábět dřevo ke zhotovení jakéhokoliv díla. A do srdce každého dovedného řemeslníka jsem vložil moudrost, aby zhotovili všechno, co jsem přikázal. Pravý Hospodin. A já bych jenom vám ráda řekla, že možná, že vy pracujete s nějakým jiným materiálem, než z čeho je kočár a než tady bylo uvedeno, možná i se stejným, a abyste si toho vážili. A abyste věděli, že to, co tvoříte, vám bylo darováno. A ve vděčnosti za to, co uměli naši otcové, co nás naučili, co pro nás vyrobili, vyslechněme teď požehnání. Především ve vděčnosti teď za dovednost, kterou Bůh vložil do pana Antonína Hloušeho a všech ostatních, kteří se zasloužili o to, aby krásná věc zdobila svět. Děkuji paní farářce za její slova a nyní přistoupíme k požehnání tohoto krásného kočáru. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Bůh všechno stvořil a zachovává. Moudře všechno řídí a všechny vede k tomu, aby ho srdcem, ústy, prací i alibami chválili, jako původce a zdroj všeho dobra. Chceme i při této příležitosti děkovat Bohu za
dopravní prostředky, kterých lidé v minulosti užívali k svému prospěchu a prosit o požehnání pro nás všechny. Všemohoucí věčný Bože, děkujeme ti, že jsi všechno moudře stvořil a dáváš nám, co potřebujeme k životu. Dej, ať lidé poznávají, že jsi jejich cestou k pravému cíli, že jsi pravdou, která nás vede, a životem, který nám dává nový život. Prosíme, požehnej tomuto kočáru a nám všem, ať stále více žijeme a cestujeme jakýmkoliv dopravním prostředkem v síle tvého požehnání, bez kterého je marné lidské namáhání. Amen. A ještě požehnání pro každého z vás. Kéž máš vždy práci, kéž tvé ruce mají vždy co dělat, ať máš vždycky nějaké peníze v kapse, minci či 2. Na římsu tvého okna, ať vždy dopadá sluneční paprsek, a v tvém srdci ať je jistota, že po dešti přijde duha. Kéž je ti na blízku dobrá ruka přítele a Bůh ať naplní tvé srdce a povzbudí tě radostí. Požehnej vás Pán Bůh. Amen. Dámy a pánové, to největší poděkování však patří Liborovi Jančovi, který tady drží tento věnec. V tom věnci je portrét Antonína Hlouše. Až se na něho podíváte zblízka, pochopíte v jeho očích tu obrovskou víru v Pána Boha, to, co měl na svém srdci a co dokázal vlastně i v té chudobě postavit. Já bych tímto tady uvítal i dokonce rodinu pana Antonína Hloucha. Je to manžel vnučky Antonína Hloucha, je to pan Prachař. Potlesk pro něj. To on, dámy a pánové, vypátral v rodinném albu portrét a krásné čtení, kdy se Antonín Hlouš narodil, kde žil, kdy zemřel. Něco úžasného. Budete mít dostatek času si to prohlídnout, protože tak, jak je víra, naděje, láska, tak vytvoříme 3 jízdy. V první jízdě, pánové, pojede Ludvík, a to je zdejší muž, vlastnící rodina Belgrady, krásný zámek a možná i kočár, takže potlesk pro Ludvíka Belgradyho. Ten druhý muž, který s ním pojede, je samozřejmě váš oblíbený pan starosta. Já teda pojedu s nimi, protože to bude úplně první jízda. No a druhé kolo pak samozřejmě pojede pan Prachař, no a pan Janča. A nakonec pojedou do třetice církevní představitelé s věncem, který se umístí na bránu či vrata kostela, aby lidé chodící do práce, do školy si ho mohli prohlížet a číst. No a samozřejmě mezi tím, než my se vrátíme, tak si zde můžete prohlížet v rukách pana Janči tento věnec a podívat se do očí Antonínu Hloušovi. Dámy a pánové, chtěl bych na závěr říct si pár vět, protože to, co tady máme a cítíme, se týká naší země. Než to však řeknu a vyjedeme, já vás poprosím, pane starosto, pane Belgrady, prosím, pojďte vstoupit do kočáru, pánové. Děti nejedou, takže sedačku dáme pryč. Takže, prosím, takhle, jak krásně vidíte a cítíte, pane starosto.
Takže, pane Kočí, jsme připraveni. Dámy a pánové, tam prosím vás předu uvolněte místo, budou výjíždět koně. Také kdo tam je u brány, nám prosím vás podržte auta, protože z brány pojedeme doleva. A ten pozdrav, který od nás je takovýto. Prosím o klid a poslouchejte. Pole luka, lesy háje, potoky a proudy řek. Země krásná, země česká, po celý už dlouhý věk. Děkujeme vám za pozornost a někdy, přátelé, u nás v muzeu nashledanou. No a tak krásné odpoledne. Děkujeme. Jedeme.